Je britská tradice. To jsou ty nejlepší z nejlepších. Oh. Their pupils elect them to the position of head boy and head girl. So basically you are ambassadors of the students? Yes. Takže oni v podstatě reprezentují chlapce a děvčata vůči učitelům. But when we get into the main hall now, they're going to give a little presentation and explanation of dostaneme themselves. dovnitř, tak oni vám budou potom prezentovat. Tak nás moc těší. So, it's not lovely meeting you. Já jsem Lenka. I'm Lenka. To je hlavní děvče. These two young people. Ty dva mladí lidé jsou daleko důležitější než já. This is Daniel, who is our head boy. Tady je náš vedoucí chlapec. And this is Emily, our head girl. A to je Emily, naše vedoucí děvče. They're just going to have a very short little word with you before I start. V podstatě úvod bude na ní. Já bych vás chtěl všechny znovu uvítat. Chci říct, že tady naše škola dělá hodně pro studenty. A myslím si, že naše škola je výborná hlavně proto, že tady není tolik studentů. Takže tady se všichni známe. Je tady opravdu takové rodinný pocit. A přestože jsme malá škola, tak ale naše vybavení je vynikající. Nabízíme celou řadu mimoškolních aktivit, které jsou velmi populární. I participate in the orchestra. Já se například účastním orchestru. I play the flute and it's very popular. A hraju na flétno, je to tady velice populární. Mr. Jones, the music teacher. Pan Jones je náš učitel hudby. Říkám, že ještě si potřebuji rozmyslet, že vám můžu cokoliv říkat. Our school is very much in the heart of the community. Naše škola je uprostřed komunity. I think everyone who's here is passionate about the school. Myslím si, že všichni, kteří sem chodíme, tak školu milujeme. Hopefully that was unscripted. We hadn't prepared any speech. My jsme nic nepřipravovali, tohle to byla řeč bez přípravy. But Daniel and Emily and all the pupils we've got at the back are very. Daniel a Emily a všechny studenti, které vidíte vzadu. They're very representative of what Kutzart is all about, really. Představují vše to, o čem naše škola je. Kutzart is a real community school. Kutzart je skutečně komunitní škola. And the community atmosphere and spirit of Kutzart, you can see at all levels. Atmosféra a jakoby ten duch, to uvidíte na všech úrovních. And I suppose the biggest thing to have in a strong community school is commitment. Myslím si, že abyste měli dobrou komunitní školu, musíte věřit a musíte mít ten zápal. Our school, I just want to tell you a little bit about our school Mám first. jenom říct něco o naší škole na začátek. Most of our children come from two areas called Britton Ferry and Melling Většina Cribben. našich dětí pochází z dvou oblastí, Britton Ferry and Melling Cribben. Both those communities všechny tyto komunity. are quite deprived areas. Obě jsou poměrně deprivované oblasti. And even though we're a relatively small school, A přestože jsme relativně malá škola, a third of our children are eligible for free school meals. třetina našich studentů má nárok na obědy zdarma. Which is one of the, I suppose, the Welsh Assembly government Což je něco, co naše welská národní vláda for judging deprivation in an area. vlastně jakoby, jsem přinesla a na základě čeho hodnotí vlastně tu deprivaci v té oblasti naší. We've got the full range of abilities within Kutzart. Máme celou řadu dovedností v rámci naší školy. We've got exceptionally bright children, Máme výjimečně inteligentní děti. and we've also got a number of children who have got specific learning needs. A máme také děti, které mají speciální potřeby. We've also got two what we call resource centres in the school. One for children with hearing impairment. A pak máme také dvě centra v rámci naší školy
Jedno je pro děti s poruchou sluchu and one for what we call speech, language and communication difficulties. a druhou máme pro poruchu, které říkáme porucha komunikace, řeči, učení a autism. Not quite finding it difficult to communicate To and jsou speak děti, and které language. mají problémy s jazykem, s mluvením a tak dále. But saying that, taking all those factors into account, we are one of the top performing schools in Wales. Ale i když vezmeme v úvahu všechno to, co jsem teď zmínil, výsledky naší školy jsou jedny z nejlepších ve Walesu. And we've got an inspection process where we get the. Máme proces inspekcí. We were judged to have the fourth highest quality of teaching ever seen in Wales. A naše škola dostala ocenění čtvrtá nejlepší, nebo za čtvrtou nejlepší výuku lektorů ve Walesu. So it's a very, very good school. Takže jsme velmi dobrá škola. To turn Kutsart into a community school has not been an overnight experience. Naše přeměna v komunitní školu neproběhla přes noc. And in order to do it, and I'm not taking credit for it because I wasn't here. Já jsem si za to nezasloužil, protože jsem nebyl u moci. Probably one of the first most important factors is identifying what is needed in the area. Myslím si, že nejdůležitější faktor bylo identifikovat, co je v rámci komunity potřeba. And also as a school, identifying Jako škola identifikovat a clear objective and vision for what you want to achieve. jasný cíl a vizi, které chcete dosáhnout. Most schools in Wales will want to be good community schools, Většina škol ve Walesu chtějí být dobrými komunitními školami, but to do it properly, you need to identify the right staff to ensure that you deliver your ale aby se vám to objectives. podařilo, tak si musíte na pomoc vybrat dobré kolegy. And this is what Kutsart have done successfully. We've got To the je to, staff co se today nám podařilo, to jsou naši učitelé, who great credit has got to be given to those for making Kutsart a successful school. protože samozřejmě na nich hodně záleží to naše ocenění. Money is always an issue. Peníze, to je vždycky otázka. Because I guess it's the same in your country as ours, Předpokládám, že u vás je to stejné, that money is becoming less and less available. protože peníze jsou stále méně dostupné. So as a school management team, it's important to identify your resources properly. Pro nás, jako pro manažerský tým školy, je velice důležité, aby jsme si dobře identifikovali a alokovali naše zdroje. But it doesn't always cost, and empowering staff, giving staff the power to actually do the job is probably more important. Ale v podstatě nestojí nic, když umožníte svým zaměstnancům a svým kolegům, aby vlastně tu změnu řídili oni, aby se na ní podíleli. The one thing is, as I said before, is really believe and commit to what you want to achieve. Nejdůležitější, abyste opravdu té myšlence té komunitní školy věřili a věděli jste, čeho chcete dosáhnout. This area, because it is a relatively deprived area, Tady ta oblast, protože je relativně deprivovaná, the need for resources within the community is really paramount. je velká potřeba pro zdroje v rámci komunity. So we don't see our school as just a 9 o'clock till 3 o'clock Takže facility. my nevidíme naši školu jako budovu, která by byla otevřená od 9 do 3. It's almost a 24-hour, 7-day-a-week facility. Fungujeme tady téměř 24 hour, 24 hodin denně, 7 dní týdně. I'm going to now hand over to Mr. Jones, I believe. Já teď předám slovo panu Jonesovi. Go on. Okay, well, welcome to Komunitní School. Welcome to Wales. Vítejte ve Walesu, vítejte v naší škole. I don't know much about the Czech Republic, Já toho o České republice moc nevím, except for kromě toho, že Petr Čech Petr Čech, jo, and Ruzicki, very good football players. jsou výborní fotbalisti. So that's all I know. And I know a bit about Czech music and not A much. pak maličko o české hudbě, ale ne. Okay. The background has been briefly spoken about. Is that right? No. Right. No. That's I was hoping. This would be also on that side, but background information. Okay. Continuous development.
se říká stálý rozvod. Say I didn't intend to be cheeky. Ale nechtěl být neslušný. The community aspect of the school was, Takže komunitní aspekt školy, it came about because of the government. vlastně to začalo to kvůli vládě. They restructured education Oni udělali restrukturalizaci vzdělávání and made it possible for a head teacher to choose his staff to do certain roles. umožnili vlastně vedení školy, aby si nabírali sami zaměstnance a vlastně dosazovali je do určitých pozic. Okay. And Komunitní became a community school at that time, V té době se naše škola stala komunitní školou officially. oficiálně. Okay. We needed a community team of teachers My and jsme officers. potřebovali, aby v naší škole vznikl komunitní tým učitelů a úředníků. And so teachers in the school applied for the job. A učitelé ve škole se vlastně ucházeli o tady ty pozice. And the three people who we ended up with, A 3 lidé, kteří tam zůstali, tu pozici získali. that's me, To jsem já, komunitní John. koordinátor. This is Jill, Tady to je Jill, non-formal. neformální koordinátor vzdělávání. And at the start, A Mark na začátku Mark was the community development officer nejdříve měl na starosti rozvoj komunity and a kind of sports officer as a well. potom měl také na starosti sporty. But Mark is now training to be a teacher, A teď Mark prochází kurzem, aby se stal učitelem, which is a very good thing for us což je pro nás výborné. and for him. A pro něj. So we have a separate job. Takže my tady ještě máme jakoby ty práce oddělené. Okay. We also, at the time, we formed a separate group. V té době my jsme vytvořili oddělenou zvláštní skupinu. This is outside the school organization. Ta skupina fungovala vně školní organizace And we came up with the name. a my jsme to nazvali. I don't know whether that's correct or not. That letter is really strange. So the name is, Community interaction course. ten název, this is the name of the group. Yeah. Tu skupinu jsme nazvali Community Interaction Course. Course. You know, the word school isn't there anywhere. Tam není nikde škola, tam vůbec nezaznívá, je to teda komunitní. Course. That's the name of the school. Okay, so we call it KICS. Říkáme tomu KEX. Okay. In Czech it would be 6. I don't know. Okay. It isn't part of the school because Není to součástí školy, tady ta skupina, we can access funding protože my můžeme jako zvláštní skupina můžeme získat finance much more easily daleko jednodušeji, if we're an independent organization. když jsme nezávislá organizace. What we wanted to achieve in KICS, Čeho jsme chtěli dosáhnout v naší skupině, facilities, things we can use, chtěli jsme získat prostory, věci, které můžeme užívat, activities, things to do, činnosti, které dělat v těch prostorách, grants, money, granty, aby jsme měli peníze, service to help the community. službu, abychom pomohli komunitě. We are all part of it, Všichni ownership, jsme toho součástí, takže jsme součástí toho projektu i té myšlenky and everyone is involved. a každý je zapojený. Okay, I'd like to hand you over to Jill Keane. Předám slovo Helen. She directs our non-formal learning Ona má na starosti naše neformální in vzdělávání school. v rámci školy. Thank you. Welcome. Vítejte. The first thing I want to say is that every pupil in the school Co bych chtěla nejdříve říct, je, že každý žák ve škole has access to every activity. má přístup ke každé aktivitě, ke každé činnosti. We have total integration. Máme naprostou integraci, So even though we have two educational resources, přestože tam máme vlastně ty dvě jakoby oddělená oddělení pro ty děti se speciálními potřebami, for pupils with educational difficulties, děti s problémy ve učení, they too have access to tak oni mají every také activity. přístup ke každé z těch činností, co děláme. If I just explain what's happening in photographs, Já vám jenom popíšu, co vidíte na obrázcích. we have a
activities that take place within the school. Pořádáme činnosti, které jsou v rámci školy a jsou na pozemcích školy. We have activities that use different facilities. Využíváme také různá zařízení a prostory. And then we have annual events. A pak máme výroční věci nebo výroční organizace, which bring together everything that happens in school. Kde vlastně všechno to, co se odehrává ve škole, se uspořádá na nějakém určitém místě. My role is to organize and put in place most of these activities. A moje role je uskutečnit, naplánovat a provést většinu z tady těch činností. These two photographs tady ty dvě fotografie are of our prize giving, which is an annual event. Je našeho oceňování, což probíhá každý rok. And we use the community facility. A my využíváme prostory komunity, so that it is a community event. Aby to byla otázka komunity a ne školy. Our pupils, naši studenti, are invited to numerous events. Jsou vyzváni na celou řadu oslav a událostí, such as a special Remembrance Day service. Jako jsou vzpomínka na padlé. And pupils here are quite willing to give up their free time weekends. A naše studenti jsou velmi ochotní a často se zúčastňují věcí a událostí i v průběhu víkendu. This picture here, tady na tom obrázku, two boys, tam jsou dva chlapci. They walked 25 miles. Ušli 25 mil. And they raised money for cancer charity. A získali peníze pro charitu místní, which we then presented in our annual concert. A potom si to bylo, tady ta cena byla předána na našem výročním koncertě, which again is to raise money for charity. A zase v rámci toho koncertu jsme získávali další peníze na charitu. So we bringing together activities pupils participated and outside charities. A snažíme se v podstatě spojit dohromady studenty s různými událostmi a s charitou v rámci komunity. This is one of the activities they also do on the Duke of Edinburgh Resort. Tady to je zase ze stejné události, kdy byla oslava vévody z Edinburghu. Camping and cooking. Tady kempují a vaří. We also take pupils off-site. Také bereme studenty mimo prostory školy, to participate in outdoor, aby se zúčastnili na sportovních aktivitách v přírodě. These allow pupils to experience skills that maybe are not possible in school. Takže chceme, aby si zkusili také dovednosti, se kterými se ve škole nesetkají. And to develop their social skills. A aby také rozvíjeli svoje sociální dovednosti. We also bring outside agencies into school. Přivádíme taky různé organizace do školy. And this was a group of year 11s taking some motivational skills. A tady vlastně 11letí se probírají motivační dovednosti, which in turn will help with their educational skills. Což jim samozřejmě zase pak dál pomůže v jejich vzdělávání. We also great links with the armed services. Máme také výborné propojení na armádu. And they come in and we go visit them. A oni přicházejí k nám a my chodíme k nim. We also, one of my roles is to offer roli je také nabízet a homework club. Klub, kde se můžou psát domácí úkoly. Where pupils can do homework within school. Tam chodí vlastně děti a mají možnost tedy napsat si úkoly ještě ve škole. After school and they're supervised by myself. A já v podstatě jim pomáhám. At the end of the school year, na konci školního roku, we undertake a range of activities during the school day. Máme in one day or over a couple of days. Na konci školního roku máme několik dní, kdy vlastně studenti se můžou zúčastnit celé řady dalších činností. Where a huge range of activities is an offer. Kde se nabízí opravdu obrovská škála možností. And these pupils undertook a water sports activity day. A ty studenti se zúčastnili vodních sportů. Again, give them opportunities to do things that they wouldn't otherwise have. A zase tím získali příležitost, aby si vyzkoušeli sporty, ke kterým se normálně nedostanou. The program targets those children who are not active
So we're looking at maybe the children that are not members of the school teams. My se snažíme zapojit děti, kteří nejsou aktivní v tělocviku, kteří nejsou členy žádného školního týmu. There's a list of the types of activities that have been delivered over the last few Tady years. máte seznam activities meaning mainly sports, right? Yeah. Tady vidíte všechny sporty, které jsme nabízeli v průběhu několik posledních let. But it'll be easier for you to see a video of the things that Asi which bude have gone on. jednodušší, když vám ukážeme video těch jednotlivých činností. So. Nabízíme různé sporty, jednak v průběhu polední přestávky po škole a někdy o víkendech. If we're getting people active and interested in something, Když máme studenty, kteří mají o něco zájem a jsou aktivní, it's important to them find exit routes for them. tak se snažíme jim najít cestu. The way we do this by having coaches into the schools, My když tak pozveme kouče, aby je trénovali, promoting local clubs, snažíme se dělat propagaci v místních klubech, or even taking children ourselves to clubs. a nebo také někde děti vozíme přímo do určitých specializovaných klubů. Okay. As my role was community development as well, Protože já mám na starosti komunitní rozvoj,
We look to develop on-site activities Tak se snažíme také nabízet aktivity a činnosti přímo u nás. for pupils of this school and of feeder primary schools. Nejenom pro naše děti, ale i pro základní školy v okolí. We charge a small fee, Účtujeme si malý poplatek, which then makes clubs sustainable so they can run. který nám umožní, že udržíme, že ty kluby jsou udržitelné a můžou fungovat. Okay. And the impacts of this program for some children. Programu na některé děti. Okay, we had the attitude of children changing Děti vlastně díky tomu programu změnili svůj postoj towards exercise and activity. Vůči cvičení a pohybu. Teams, as you see, some of them were a bit more successful. Jak vidíte, některé týmy byly úspěšnější. We're looking at motivation with girls especially. Snažíme se motivovat hlavně děvčata. It's still slowly growing. A roste to stále pomalu. But it's one of our big challenges. Ale je to jedna z našich velkých výzev. And then local clubs have seen an impact as well. A místní kluby už vlastně tu naši snahu také zaznamenali. We also offer the older children Nabízíme také starším dětem a chance to go back to their primary schools. Možnost, aby šli zpátky do svých základních škol. And we teach them how to coach the children. A my je učíme, jak poučovat děti. Right, so we're looking at community development now. Takže teď se budeme zabývat rozvojem komunity. And on here are my main areas of work. Tady vidíte moje hlavní oblasti práce. So creating courses and activities. Takže já vytvářím kurzy a organizuju činnosti. Looking for funding. Hledám finance. Improving the facilities and resources already here. Snažím se vylepšovat ty prostory a ty zdroje, které už tady máme, zdokonalovat. Organising events for the community. Organizuju události v rámci komunity. Yeah. Can I just say that these three young people Já bych chtěla jenom, říct, že tady ty 3 mladí lidé Don't include me. have to leave us musí jít, because they are going off to represent the school protože teď jdou reprezentovat školu. at what's called the Mayoral Citizenship Awards. Mayor Citizenship. Takže na nějakých zase udělování ocenění, asi ocenění občanství, které dává sám starosta. So we have to go and debate topics. Takže now. teď musí jít a musí diskutovat. Yeah, my other role is to link Další role je, jak funguje jako spojnice to other members of the community and other groups. k dalším skupinám a členům komunity. I'm just going to talk quickly through the courses that we run. A já jen bych zmínil velice rychle kurzy, které pořádáme. So ceramics, Takže keramika, healthy eating, zdravé jezení, zdravá strava. MEND, if you can see it right MEN, here, tady to vidíte. it stands for mind, exercise, nutrition, do it. A znamená to mysl, cvičení, what is N? Nutrition. Strava a D jako do it, udělej to. Takže And we've run that, it's a family-based course that is run at the je site. je to kurz, který je pro celou rodinu a pořádáme ho tady u nás. Boxercise, Tady máme box. and then we've got a mini music centre for 0 to 4-year-olds. Máme centrum pro malé hudby od 0 až po 4leté děti. And they come into the drama hall during the day. A ty můžou přijít do naší divadelní prostory pro vyhodné. We have a drama or theatre company, A máme tady divadelní skupinu, music, singing and dance. která se zabývá hudbou, zpěvem a tancem. Line dancing, A pak tady máme Like American, cowboy. Jo, perkance. we're not doing any dance. Nebudu vám nic předvádět. And textiles. A textilie. Okay, the main reason that we've been able to put a lot of these activities on Hlavní důvod, proč můžeme pořádat většinu tady z těch činností, is the funding that we've created je financování, které jsme získali as a group, as KICS, not as a school. jako ta skupina, která funguje vně školy, jak jsme zmiňovali. These should tally up, but after the last one, I'm not sure. Does that mean money? I hope it means money.
Doufám, že tohle je označení pro vaše peníze. Koruna, is it? Koruna. Thanks for the effort anyway. So, yeah, the grants are all on the side Tady here, vidíte ty jednotlivé granty, co jsme získali. and they're all for different clubs and A všechny activities. jsou na různé kluby a činnosti. So you can run through, you have copies of where we Takže vy got money budete mít from. potom kopie, takže se na to můžete v klidu podívat. But the total for the last 2 Ale years, za poslední 2 roky jsme získali toto. and it's created courses and activities, and it's actually improved our facilities as well, which is A great. podařilo se nám za to pořádat naše činnosti, aktivity, kluby a i vylepšit naše prostory. So the sorts of facilities that we have used in the evening. Takže ty prostory, které využíváme po škole, So we have an astroturf that's mainly used for football training. tady máme astroturf, Astroturf, artificial grass. Jo, takže to je prosím nás prostor s umělou trávou, který se používá hlavně pro fotbal. So drama hall. Pak máme divadlo, We have a gym also. máme tělocvičnu. We've managed to put grants in for community clubs to bring equipment to the school. Podařilo se nám získat další prostředky na vybavení školy, především asi sportovní. An example may be the boxer size equipment. Takže třeba jsme dostali vybavení pro box. And then we can use this within school as well. A pak máme možnost to využívat v rámci školy. We also have some banners for promotion. Potom máme banery na propagaci. And we've developed our nature reserve also. Nature reserve. Yeah, and ponds. Vytvořili jsme také rybníčky a přírodní rezervaci. Okay. Our main hall as well is used for line dancing and groups of small children. Potom máme také asi nějakou hlavní zasedací místnost, kterou používáme na country tance a pro menší děti. And we also hold awards evenings and events. A tam také pořádáme různé oslavy, ocenění a tak dále. Okay, so I'll just run you through the events that we've Já had. ukážu, co vlastně u nás probíhalo. John is gonna tell. Thanks, Mark. John Okay. to převezme. This is a Welsh word from Bath. It's folk dancing. Tady to je Welsh. velšský tanec, so it means folk dancing in Welsh. In Welsh, yeah. Takže tohle to je folklorní tanec ve velštině, toto slovo. Okay. We raised money for charity, Získali jsme peníze na charitu. and Mark organised a big day for A us Mark pro nás organizoval velký den. on the weekend, O víkendu. and we raised £2,500 A získali jsme tam 2500 liber. for a kidney charity. Pro charitu, která se zabývá problémy ledvin. We access grants through a thing called Night Out, Další granty získáváme pomocí akce Night Out. sponsored by the Welsh Arts Council, Night Out znamená, když se spí někde jinde. and we get funding for that as well. Okay. We organise what's called the Brits. Organizujeme něco, čemu se říká The Brits. It's awards for expressive arts To jsou ocenění pro expresivní umění and sports. a sporty. Okay. We have community orchestra, Máme komunitní orchestr, which I'm very proud of. na to jsem já velmi pyšný. Okay. They'll be playing later on if you might hear them. Budou hrát později, možná je uslyšíte. It's not quite ready for Christmas yet. Ještě nejsme úplně hotovi na Vánoce. Okay, what we've done, just lastly to take you through the basic things that we've looked Abych at, vás v podstatě jenom provedl těmi hlavními věcmi, to enable the school to be promoted, aby jsme umožnili to be promoted onto a community, to the community. aby se v podstatě stala komunitní škola, otevřela se komunitě. We use all the media, Tak používáme všechna média, která máme k dispozici, including Facebook, včetně Facebooku. and most important. A nejdůležitější je v podstatě doporučení, ústní doporučení. Okay. So what do we think the secret is to unlock Takže co si myslíme, že je to tajemství? the potential, community Takže potential, je potřeba odemknout potenciál, který dříme v komunitě. a network of contacts, Je potřeba mít síť kontaktů. a full commitment from the staff and the pupils, Musíte mít zapálené jak studenty, tak zaměstnance and the parents, a rodiče. partnerships, Musíte mít partnerství, motivation, motivaci, enthusiasm, nadšení and enjoyment, of course. a musí vás to samozřejmě bavit. This is our school motto. Tohle to je motto naší školy.
It's very important to us. A je velice důležité. And thank you for listening. I didn't even get to the motivation. Sorry. A je to v podstatě jako dosažení úspěchu tím, že tomu věříme, nebo věřme svému konání. Okay. And as I say, thank you for listening. I hope it was helpful. Děkuji za vaši pozornost, doufám, že vám to bylo užitku. Tady ta třída byla speciálně upravená pro neslyšící nebo děti s poruchou sluchu. Yeah, it's got speakers dotted around the room. Takže tady všude vidíte, že má mikrofon, ne, jak se tomu říká, reproduktory. Yeah, and the roof is lowered and we've got soundproof boards A on as well. máme v podstatě nižší stropy a máme zvukotěsnou zeď. Děkuji. A mají na to speciální vyškolení. You have a special pedagog who teaches children with hearing impairment? No, I do. Ne, já to We all učím. do. My Yeah, všichni je učíme. we wear a microphone system. A máme na sobě mikrofon, So I wear one of these, takže tady to mám na sobě. and it then transmits into the children's hearing aid. A v podstatě tím se to, a ten zvuk je přenášen do naslouchátka dětí. And they have an assistant. A mají asistenta, který jim pomáhá. Máme maximum 30 dětí a v podstatě sluchové postižení jsou v rámci té třídy. No, kolik jich je třeba 4? So how many there would be in a class? We have hearing impaired, possibly 2. Možná třeba 2 nebo 3. Yeah, depends on their ability. Záleží na tom, jaký je to předmět a jak jsou schopní. Si to vezme jenom v případě, že tam má nějaké dítě ve třídě. Some staff do say it's quite good if they've got a loud class to wear this because it comes out of the speakers, but I don't. Někteří učitelé to rádi využívají, například když je hlučná třída, protože pak mohou mluvit a vychází to vlastně ze všech stran, ale já to moc rád nemám. Saves my voice. Šetří mi to hlas. Máme 2 velké prostory. Největší je ta, kde jste viděli ten orchestr. And this is the small one. Tady to je menší. We use it for assembly. Využíváme to pro shromáždění. And if there's an activity with a lot of pupils. A kdykoliv potřebujeme něco dělat s větším počtem lidí. Tady je zvláštní fenomén, tady vidíte děti po škole. Když má někdo problém, tak nejdřív je varován, potom je po škole v rámci obědové pauzy. A když to uděláte po třetí, v rámci 3 a dost, And we'll show you upstairs then a further stage that we have as well. for how long they have to be here? 1 hour. 1 hodinu po škole. A jsou informováni rodiče o tom, že dítě Are the parents, Yes, we have to give them plenty of notice. my musíme rodičům říct si hodně dopředu. So if they do something wrong, it's not the same day when there is a detention. Když něco provedou, tak ne hned ten den. After school is just on a Wednesday. To je vždycky jenom ve středu. We have lunchtime detentions every day. Každý den může probíhat škola v poledne. And the staff supervise it. A vždycky je to pod dozorem vlastně nějakého učitele. Když já hlídám, If they have work that they fall behind on, tak they většinou catch up on. pracují na tom, v čem jsou pozadu, Or I make them read silently. anebo musí si potichu číst. This office, Tady v té kanceláři we have social services. máme sociální služby, They work within school, které vlastně fungují v rámci školy. but they're not just for our school, they're for the whole community. Nejsou jenom pro naší školu, fungují pro celou komunitu. Tady to je podpůrné studijní centrum.
Pupils are placed in here Sem jsou umisťováni studenti, if they have any personal or emotional difficulties at the time. když prochází nějakým problematickým obdobím, ať už emocionálně nebo studijně. Such as if there's bereavement in the family, they can access it. Když například je úmrtí v rodině, to znamená, že se jim snažíme nějak věnovat. But it's also used for pupils who have difficulty with the behaviour in mainstream. A je to ale i pro studenty, kteří můžou mít problémy v chování v rámci té hlavní školy. They can be withdrawn and do their work up here. Je v podstatě můžeme z té školy vzít a jsou tady. So how long they would be here? It depends. Já jsem se ptala, jak dlouho tady jsou. Mohou být, ona říká, že to záleží. Some pupils just come up for 1 or 2 lessons. Někteří se můžou přijít na hodinu nebo na 2. Some pupils come up for 1 or 2 days. Někteří na den nebo na 2. A kdo je tady hlídá? What is looking after them here? What they are doing here? They do work. Oni pracují, But sometimes it's different work. ale někdy je to prostě jiná práce. You mean schoolwork, right? Yes. Nebo učí se, ale je to někdy jiné. And we work with them on developing and improving their behaviour. A my s nimi snažíme se pracovat, aby jsme zlepšili jejich chování. Looking at what the sort of initial problem. Snažíme se přijít na to, vlastně, jaký je ten hlavní problém, co to způsobuje. So it means we keep them in school. Takže máme je ve škole. Rather than not coming to school. Spíš než aby do školy nepřišli. 2 naši členové našeho týmu tady jsou. And one of them is what we call the SENCO, the Special Educational Needs Coordinator. Jeden z nich je koordinátor pro speciální potřeby. And she has access to all the outside agencies which can help. A ona v podstatě má kontakty na všechny vnější agentury a organizace, které nám můžou pomoct. So we bring them in. Takže my, jestliže je potřeba, tak vlastně ty odborníky pozvat. Tam v té místnosti za naším kameramanem. An inclusion unit. Máme ještě takovou detenční jednotku. Yeah. If a pupil is badly misbehaving in a lesson, když ten student se opravdu špatně chová v rámci výuky, and there's no emotional problem, a nemá žádný emocionální problém, they are withdrawn and isolated in there to do their work. tak tam se izolují, aby pracovali. And that is supervised by a teacher as well. A tam je hlídá taky učitel. It's put onto our timetables. A my to v podstatě máme jakoby v našich rozvrzích taky. We dozor zde. We actually man it. This is a library. Tady máme knihovnu. It's also used as a centre for work as well. A tady také se může pracovat, a se to. Knihovna a jsou tady i počítače. And books, computers and books. A knihy, teď to máme zaručené. It's compulsory to learn Welsh. A v naší škole se musíme učit velšty. And it's our first language. A je to naše první. English is our first language, but This is the second after first. yeah. Takže angličtina je samozřejmě náš první jazyk, ale učíme se i velšsky. How many lessons of Welsh do you get? I think we get 1 every week. A máme 1 týdně. Já učím děti se speciálními potřebami. Which includes the children with the communication difficulties. Jsou děti s problémy v komunikaci, hearing impaired, s poruchami sluchu, and just special needs, educational difficulties. Děti, které mají poruchy učení. So I teach them geography, takže je učím zeměpis, matematiku, historii and klíčové dovednosti. Which is a life skills qualification. Cope to jsou vlastně kvalifikace v těch základních dovednostech. So we do lots and lots of different things. Takže děláme celou řadu, tady v rámci tady toho předmětu děláme celou řadu činností. So that's why I've got a smaller room, I have smaller groups to teach. Já mám menší skupiny, proto mám menší místnost. When pupils are 15 years of age, když je studentům 15, they all have an opportunity to take a week out of school, tak všichni mohou strávit týden mimo školu and work with an employer.
a pracovat u zaměstnavatele, to give them experience aby získali praxi nebo zkušenost of what it's like to work. a zkusili si, jaké to je být v práci. So all these I love the place. Miluju tu školu. Ještě jednou na kameru. U nás vaří kluci i holky. And the after-school cooking classes with parents and children take place in here as well. A máme také po škole kurzy vaření pro děti a rodiče a ty jsou tady taky. So the children would be cooking with their parents? Yes, that's the men's group. The umbrellas, t-shirts. Men, yeah. Yes, they work on nutrition and exercise, or rather exercise and nutrition. So they, as a family team, would Yes, participate. they come in grandparent and grandchild, parent and child. To je v rámci té vlastně těch rodinných skupin, takže vlastně tam vaří s rodiči nebo s prarodiči. To hopefully pass on the skills, because obviously people don't cook the way the grandparents cook. Takže vlastně, když vařím s babičkou, tak ta babička je snad naučí vařit, že samozřejmě je lépe vaří babičky. If we go this way, the boys and the girls again do needlework. Mezi věky 11 až 14 Boys and girls děvčata i chlapci do the same thing. dělají stejné věci, to znamená vaří i šijí. Tradiční velšská květina, narcis. We have one day a year, Jeden den v roce St. David's Day, na den svatého Davida, St. David's, National Day of Wales, což je národní den Walesu. and we all wear A daffodils. my všichni nosíme narcisy. And that's why we had the Welsh folk dancing night. A ten večer pořádáme taky velšský folkový tanec. But the pupils in school have a big competition A naše děti mají velkou soutěž, called an Eisteddfod. která se jmenuje One More Time. Eisteddfod. Takhle se jmenuje ta soutěž. And we have 4 houses, teams in school. Máme 4 týmy, 4 houses like in Harry Potter. Yeah. Yes. Yeah. 4 domy jako z Harryho Pottera, 4 koleje. I'm not a Harry Potter fan. Já nejsem fanouškem Harryho Our Pottera. houses are colours. Takže naše domy jsou barvy. So we have cork, which is red. So you have again? Cork, which is Red. Takže červenou, And then gwyrdd, pak zelenou, melon, which is Yellow. yellow. And purple, which is purple. a fialovou. We don't have blue Nemáme modrou, because that's the school colour. protože to je barva školy. And every pupil, when they come into school, is put into a house. A každý student, když přijde do školy, tak je ve své koleji. And we have a Eisteddfod. Pak máme tohle, což je soutěž. We have a sports day. Pak máme sportovní den. We have a cross-country competition. Pak máme cross country meaning running. Yes, running. Pak máme závody v polním běhu. And then they can pick up points for their houses. A oni vlastně pomocí svojí práce můžou získávat body pro ty svoje koleje nebo pro ty svoje domy. And there are cups
as prizes. A vyhráváte samozřejmě poháry, trofeje za odměnu. Just like it. Yeah, just Read Harry Potter. It's like it. I saw one film and Na základě čeho se ty žáci rozřazují do těch kolejí? Based on what we get playing houses. based on what they are put into the houses. I can tell you that because I do it. Můžu vám to říct, protože já je rozřazuju. I have from the primary schools, Takže z těch školek I have a list of every pupil coming in. dostanu seznam všech studentů, kteří sem přijdou, jsou primary school, ze škol, pardon. And they give English, mathematics and science a grade, a number. Oni v podstatě mi dávají, dostanu známky z angličtiny, matiky a z přírodních věd. First of all, I look at all the pupils coming in who have learning difficulties. Nejdřív se podívám na všechny děti, které přicházejí, které mají nějaké poruchy učení. And I share them equally A amongst the pak houses. je rozdělím v podstatě stejnou měrou do všech kolejí nebo do všech domů. Then I look at the children with the very high grades Pak se zabývám dětmi, kteří mají nejlepší školní výsledky and share those out equally. a tak je zase rozdělím. And then pupils in the middle I share out A pak equally. zase rozdělím ten střed. Obviously, what I don't know about them Co o nich nevím samozřejmě, is if they are good at sport nevím, jestli jsou dobří na sporty or music. nebo na hudbu. So sometimes we have one house which is very sporty, Takže někdy se nám stane, že máme jeden dům, který je opravdu sportovní and then the members of staff who are in the other houses a potom buď jiné ty domy, anebo náš tým učitelů. all blame me Všichni vyčítají mě, when their team doesn't win in sports. když jejich tým nevyhraje ve sportu. So they are shared on academic ability. Takže v podstatě my je rozdělujeme na základě jejich akademických výsledků. This is technology, art. Tady to je technologie, to znamená výtvarná výchova. We have woodwork and metalwork. Máme tady vlastně dílny na práci se dřevem a s kovem. And then we have design, graphics. Pak tady máme studio, kde se dělá grafika a design. A to je vlastně celý takové středisko výtvarné. Děkuji za váš čas. Good morning. Dobré ráno. Why are you all laughing? You've not heard this before. Nesmějte se, ještě jste to nikdy neslyšeli. Welcome to Neath Port Talbot Secondary School. v Neath Port Talbot střední škole. As I say a little earlier, the school Jak jsem is již predominantly zmínil, English speaking, Ve škole se hovoří převážně anglicky, with 20% of the population here speaking Ale Welsh as their first language. 20% okolní populace mluví velšsky jako prvním jazykem. But you'll be able to understand all the English that the children speak to you. Budete určitě schopni porozumět angličtině, kterou na vás děti budou hovořit. Yes? No? Yes. Ano, ne? Okay. It is a tough area economically. Je to tvrdá oblast, co se týče ekonomiky. Sadly, it is a higher than average unemployment Bohužel area. je tady nadprůměrné na výše nezaměstnanosti. And attainment, although good, is below the national average for the school's expectation. Výsledky dětí a výsledky školy, přestože jsou dobré, tak jsou pořád pod národním průměrem. That said, that's the bad news out of the way. To jsou, teď jsem řekl tu špatnou informaci. It is a very good school. Je to ale výborná škola. The young people come in from the primary school, which is next door. Děti se do ní přesunují ze základní školy, která je hned vedle. Plus 4 or 5 other primary schools in nearby V area. okolí jsou ještě další 4 až 5 základních škol. We were talking earlier My jsme at se front tady bavili na začátku vepředu, that primary schools may be as small as 60 pupils, že základní školy tady mohou být docela malé, třeba 60 dětí, up to 400 or 500. 400 až 500 dětí.
But when they come to a Ale secondary když school, děti přejdou na střední školu, the school can be as large as 3,000 tak ve pupils. škole může být až 3000 dětí. So at the age of 11, suddenly youngsters Takže find they're in a huge school. Ve věku 11 let, kdy vlastně žáci na střední školu přecházejí, najednou se mohou ocitnout v obrovské škole. Once the pupils come into a secondary school, they also have specific subjects Přestoupí na střední školu, tak mají už také jednotlivé předměty, with specific teachers které vyučují jiní učitelé. rather than one teacher A už teaching all nejsou v subjects, situaci, kdy mají jednoho učitele, který všechno vyučuje. which would have been the case in primary. Což je případ základní školy. Okay, everybody okay? Any questions on that so Takže far? nějaké otázky? The question is, at the age of 11, when they get to secondary school, are they streamed, for example, toward economy and other other subjects or professions? Maybe. Not really. Ne, However, ale confusion. Each subject have a number of classes because of the year groups being so large. bude mít celou řadu hodin. And within each year group, the higher attaining pupils will be in one class. V podstatě, když si vezmete, že v ročníku máte třeba 200-300 dětí, tak v podstatě ty děti jsou potom rozděleny na předměty podle svého prospěchu, takže se tam jakoby dělí. Coming down to the poorer attaining children where they need different help to become better at the subject. Takže oni se vlastně dělí jakoby po předmětech, podle svého prospěchu pro každý ten předmět. But the pupils, until they are until 14, will do all subjects. Do věku 14 let se nespecializují a dělají všechny předměty. At 14, because they're then aiming to achieve their GCSEs. Ve věku 14 dělají takovou jako větší první zkoušku, říkají GCSE, a je to General Certificate of Secondary Education, to je nějaký jako všeobecný certifikát středního vzdělávání. They will then specialize in certain subjects and drop one or two others. A potom se začnou specializovat už na nějaké předměty a na několik z nich prostě chodit přestanou už. The government standard for GCSEs is to pass. Národní standard na to GCSE je 5 že GCSEs minimum. Musíte absolvovat aspoň 5 předmětů. And they are to be graded A to C. A jsou hodnoceny A až C. You can get a grade below that and it still counts as a pass, but not a good pass. Můžete dostat ještě i jakoby horší známku, může to být ještě hodnoceno jako prošel, ale není to dobrý výsledek. The GCSE they get at the age of 14 or 16? 16. Takže v 16 dostanou tady tu první zkoušku. A vaše otázka je, jestli potom teda se dal, and then at the age of GCS, at the 16 years old, what happens next? They go and maybe go and study to become a bricklayer, or what happens? Yeah, very good question, especially at this school. Výborná otázka, hlavně díky tomu, v jaké škole teď jsme. What this school has that some comprehensives do not have. Tady ta škola má něco, co některé ty střední školy nemají. Specific areas, specialist classrooms for things like bricklaying and industry type learning. Mají tady specializované třídy pro tady to odborné vzdělávání. Which not all comprehensive schools have. Což ne všechny střední školy mají. But going back to your question. Ale když se vrátím k vaší otázce. Yes, the qualifications at 16 will help the youngsters then to go on to college and hopefully university later. Poté, co dostanou teda ten první certifikát, tak potom pokračují na takzvanou college, což není vysoká škola, je to vlastně před vysokoškolské vzdělávání a potom se jde na univerzitu. Takže 16 až 18 nebo 19 je college, ta je jinde, a potom je univerzita. Ale vy jste se ptal na ty odborné předměty, že jo? He was asking whether you have like a typical vocational training, for example for trade, craft, like carpenters, nurses. No. So where do you learn these? So, nemáme. For example, a nurse například zdravotní sestra would still get
English, A maths se and bude a pořád science učit GCSE. bude pořád v těch 16, absolvuje to GCSE z angličtiny, z matiky a z nějakých vědeckých, přírodovědných And then would look předmětů. to do a university qualification if they're going to be a higher level, or just go straight to nursing where they may get other qualifications. A potom teda buď půjde, když chce být jakoby na vyšší úrovni, tak půjde na univerzitu, a nebo when you say would go straight to nursing means that she can go to hospital and Correct. work and she doesn't have to get any special training. They would get the training while in the hospital. So they would attend some training Correct, as and well? some learning, yes. Aha, takže a nebo může potom jít přímo teda do nemocnice, vykonávat svoji profesi a bude se vlastně mít praxi a bude se přitom ještě teda učit. Takže to and this is at the age of 16. 16 or 18, depending on if they've done advanced level. Nebo v 18, protože mezi 16 a 18 můžete ještě 2 až 3 roky studovat, abyste získal úroveň A, to znamená advanced level, pokročilou úroveň, takže si uděláte jakoby vyšší vzdělání, jakoby nějakou nadstavbový vzdělání. Just really quickly, so ještě jednu věc. children finish at 16 at secondary school. Takže na střední škole děti končí v 16. Would then go on to a college, a different building, Pak jdou do jiné budovy na college for 2, maybe 3 years na 2 až 3 roky, to get advanced level aby education, dostali vzdělání na pokročilé úrovni, advanced level, which are different exams, higher level což exams. jsou zkoušky na vyšší úrovni. And those exams will determine or allow them to make university. A to, jak dopadly u té pokročilé úrovně, tak na základě toho oni si můžou vybrat univerzitu, protože tam už nedělají přijímačky, ale v zásadě ta univerzita má prostě stanoveno, jak musíte dopadnout, aby vás vzali. And the universities will choose their children based on, or their entrant based on how well their A-level results are. Ještě jednou, vlastně ty univerzity si teda vybírají děti podle prospěchu. Takže ty college nejsou specializované. So the colleges are not specialized. They are more specialized than the comprehensives. Jsou specializovanější než ty střední. However, if a child, for example, does not do well at school, Ale když třeba někdo nestuduje dobře ve škole, they do have another opportunity Tak mají in možnost, college to try and catch up and do. aby ještě pokračovali na té college, aby to ještě dohnali. And they have less subjects for A levels. Correct, yes. They A- usually do 3 or 4 A A levels. oni se potom zase více specializují v rámci té college, takže už nedělají 5 předmětů, ale 3 nebo 4, takže jakoby to úžej zaměří vzhledem ke své budoucí profesi. But to finish your question, Ale abych dokončil vaši otázku. sorry, and then we'll ask down the bottom. Plumbers, bricklayers, Takže trades třeba, people. Lidi, kteří chtějí studovat řemeslo, to znamená instalatéři, zedníci a tak. You can learn those specialisms at college. Můžete se Often. naučit tady to na college, tuhle ty specializace. But often companies or small tradesmen trade and teach those trades on the job, a bit like the nurses. Ale často třeba velké podniky nebo třeba nějací podnikatelé v podstatě školí tohleto při práci. And they must have certificates, for example. Yeah, for they do. training. They still get certificated, yes. The training places. Yes, they usually come into a college maybe 1 day a week to get the formal, so it shows the learning that they're having in the industry area. And the industries themselves must have a certificate. Yeah. Ale je to tak, že v podstatě i třeba ty podniky musí mít certifikát na to, že tedy můžou ty učně tam vzdělávat a ty lidi pořád chodí třeba do školy na 1 den nebo navíc podle toho, jaké je to zaměření. So to finish the education system then, if a child wants to go on to university at 18 or 19, Abych to dokončil, když dítě potom, nebo mladý člověk v 19 nebo 18 chce jít na univerzitu, they must have got GCSEs, tak musí mít absolvované GCSE, A-levels, A-levels, což je ta pokročilá úroveň v 18, then they can go and do a degree. a potom Bachelor's můžou of. už studovat buď na bakaláře, nebo na magistra, nebo dál. Okay, and some may stay on and do a master's or doctorate, but that is often done later on in Ale career potom life. bakaláři někteří pokračují a dělají si magistra, ale velice často tam končí a to nejvyšší vzdělání si dodělávají až v průběhu svojí kariéry. So from this school,
possibly they'd be looking maybe 15% of the pupils may attain university, small number. Takže z tady té školy, tak dejme tomu 15% dětí půjde na univerzitu, je to poměrně velmi malé číslo. And that's a combination of pupil attainment, what they want to do. Some of them do want to go and do trades. A je to kombinace toho, jak se učí, co opravdu chtějí, protože někteří od začátku prostě na vyšší vzdělání nechtějí, nepomýšlejí. Economic, social. Ekonomické, sociální faktory. Because we must pay to go to university now, so za univerzitu platí. some parents are just not able to support their children to do Takže that. někteří rodiče bohužel nemůžou děti na univerzitě podporovat. Okay. Is that okay? Odpověděl is that okay? jsem. Jenom chtěla zeptat, jestli povinné školní vzdělávání teda končí v těch 16 letech. So the compulsory education ends at the age of 16? Yes. Ano. Yes, 16 is where pupils at the moment are allowed to leave v school. současné chvíli studenti mohou přestat ukončit svoji základní školní docházku ve věku 16 let. Next year that will change to 17. Rok se to posune na 17 let. Okay. V střední škole, co ještě je zvláštnost pro nás, The pupils have a form class where they come together every morning. Tak studenti mají jednu jako svoji třídu, jako my máme, kde se sejdou každé ráno. So I might be their teacher that they see every morning and I smile nicely to them. Který se s nimi každé ráno sejdu a hezky se na ně usměju. Do your teachers smile at you? Smějí se na vás učitelé. Sometimes. But thereafter they have a timetable for their lessons. Ale potom každý to dítě má v podstatě svůj rozvrh. And they will move around the school throughout the day and have different teachers for different subjects. Oni potom v podstatě chodí do různých tříd v průběhu dne, ale ještě se to taky dělí podle toho, jaký prospěch mají v každém předmětu. Takže oni jako třída pak vůbec nefungují, ještě se jakoby takhle. And over the 5 years at the school, a za těch 5 let ve škole, each subject that they are learning may have a different teacher each year as well. A každý rok můžou mít ještě na každý předmět jiného učitele, na ten jeden předmět. Okay. So these guys get to know the school very well. Takže se ve škole vyznají velmi dobře. Asi 30%, když to bereme na národní úrovni v rámci Walesu, 30% nejde na college. So it is quite a high percentage still going. Takže pořád poměrně vysoké procento pokračuje. Jestli existují nějaké přijímací zkoušky na univerzitu, o které je velký zájem. If there is any prestigious university where they still have to take an admission entrance exam because it's so wanted, even after the A levels. Yes. Ano. The well-known ones such as Cambridge, Nejlepší, jako je Oxford, Cambridge, Durham, York, where else? A couple in London. A ještě pár dalších v Londýně. Tak tam we were talking as well about specific subjects like sport and music. Ještě potom jsme hovořili o různých předmětech, jako jsou třeba sporty, hudební školy. Loughborough in Leicestershire is seen as a very high sports attainment. Great Britain train there. Say it again. Loughborough in Leicestershire. V Leicestershire, tak tam je to významná univerzita, kam chodí sportovci. And music is the academy in London and Manchester. Akademie a Manchesterská akademie. So they're very, very sought after. Takže ty jsou velmi žádané. Ty si určují sami ty přijímací zkoušky. They set up their entrance exams by themselves, right? Yes. So for example, the music one, I went through the music one for Manchester. Já jsem například studoval na hudební vysoké škole v Manchesteru. So I had my O-level music. Takže jsem měl GCS. I had my A-level music. Měl jsem základní certifikát hudbu, pokročilý certifikát hudbu. Plus other qualifications. Plus jsem měl další kvalifikace k tomu. So in some universities that would be sufficient for me to get into their university. V případě některých univerzit by mě přijali bez přijímaček. But the music one is so highly subscribed. V hudební škole tam je taková poptávka. I then had to go and sing a repertoire. Že jsem musel jít a přespívat svůj repertoár. And play another instrument. A musel jsem hrát na další nástroje. So also to demonstrate that I was good enough to go in. Jsem musel demonstrovat, že jsem dostatečně dobrý, abych tam mohl. Yes, I did get a place. Ano, a dostal jsem se tam. I didn't go. A pak jsem tam teda nešel, ale. I did another job instead. Já jsem pak šel jinam. One more question, Takže anybody? ještě poslední otázka.
May we? A to Yeah. za střední, tak You can ask me as we walk around, okay? Možná se mě ještě můžete, so whom have you selected for a question? The lady here. Ještě. Jenom bych se chtěla zeptat, jestli teda maturita u nás odpovídáte zkoušce exam. A-level. No. We have something that we call maturita, maturity exam at the age, at the 18 years, which would be probably something similar as your A-levels, like we usually have 4 subjects. Já si myslím, že asi jo, protože my taky máme 4, že jo, předměty, takže ve stejném věku, ale ta struktura je asi jiná. I've got to say to you as well, all the exams we've talked about, all the Všechny qualifications, ty zkoušky, všechny ty kvalifikace, které jsem zmiňoval, can actually be taken at any age. se v podstatě může žák složit v jakémkoliv věku. So it doesn't have to be the ages we've talked Takže to about. nemusí být v těch věcích, o kterých jsme hovořili. Třeba na medicínu se musí dělat speciální zkoušky. And if you, for example, want to study to be a doctor, like to study medicine, you have to pass an entrance exam, or A level is enough. No, you would then, for a doctor, you would go on to university, and that is very sought after, so that would be an entrance exam. Taky, And you would need very high. Na medicínu v podstatě taky, protože to je zase velmi žádané, takže budete muset mít výborné výsledky, high level of qualifications from your previous exams, and you would then go into a hospital to be trained. And you still have to do an entrance exam of that university. Probably, yes. Pravděpodobně budete muset skládat zvláštní zkoušku kvůli tomu, abyste studovala medicínu, a musíte mít výborné výsledky z těch předchozích zkoušek. And it's expensive. A je to drahý. One more. Yeah, last one, and then we'll. Poslední. Will you start your primary school at the age of 6 or 5? 4 or 5. Ve věku 4 or 4 nebo 5 začínají. Often the children have been pre that age as well. Many children go to a nursery between the ages of 2, 3 years old. Jde jakoby do školky mezi 2. a 3. rokem. Before then moving up into the lower part of the primary school. A potom v podstatě jako jsou oni mají něco, co je u nás ty přípravky. But it's still like a prep school, right? They don't study that much. They play still at the age of 4 or 5. Most right? of it is learning through play. Yes. Oni v podstatě těch 4letý, 5letý, to je opravdu spíš jako přípravka. Tomu říkají, že spíš jako se učí hrou. But in saying that, the children don't realize it, but they do start to learn their numbers and the letters. Děti si to neuvědomí, ale už se samozřejmě v té době učí čísla, písmena a tak dále. A dá se z toho říct, kolika letá je teda ta školní doba? And can we say how many years basically you have to study? If they start at 4, then go to 17. 4 to, if you go right through to university, you could be 4 to 23. Když budete studovat až na univerzitu, tak od 4 do 23.